Je to první soutěž, ještě jsem to nikde neviděl, balonkovou, ne židličkovou, ale balonkovou. Takže jeden v kroku, ještě jeden, nesmíme stát, jdeme, ještě jdeme, kroku pěkně, jeden v kroku. To je hezky. Takže Leon půjde pryč a sedne si ta malá na kačenu. Přehoďte to, ať jsou tam jenom poníci, tak, výborně. I když by to bylo zajímavé, kdyby Alenka klusala, potom klusu, kdyby to bylo, mně by se to líbilo. Takže máme o jeden. Nezmenšovat to, naopak, nechat to velký, ten kruh. Pojď za mnou, pojď. Pojď sem. Pojď za náma. Takže chodíme. Všichni dostanete, ale všichni budete dekorovaní, nikam nechod. Pojď za náma. Ruky jde k sobě, neroztahuj ruky od sebe. Takže teď nám vypadl ten chlapec na té merindě. Nevadí, zůstaň na kolbišti, protože všichni dostanou odměnu. Tak, a jdeme. Jedem. Melindě se nechce, ale už jde. Výborně. Takže teď už jedem trošku rychleji, klušem, držíme děti. Výborně. Takže si to prohodili, kdo je rychlejší, to je výhoda těch, co vodí koně. Kdo nám teď vypadl? Takže už máme 4 koníky jenom. Uděláme velký kruh a zaklušeme. Klušem. Tak, klušem. Ještě klušem. To je ono, tak bež mi naklepanou prcinu. A vypadla nám malá Komárková, ale stejně je čtvrtá, tak se tam vydržela dlouho. Dlouho tam vydržela. Takže teď už půjde o medaile. No ale na takového malého koně ti musí někdo pomáhat. Takže teď velký kruh. A krušem, už jsou tady jenom domácí jezdci. A ještě tady máme toho koníka od pana Procházky. Klušem. Teď to bylo teda vokru. Banesko, že nešála rychlej po tom balonku. No. Takže Vaneska je třetí.
začátku, takže já si myslel, že to není kavalier, že tě měl nechat matnout potom. Takže jsou poslední a velký kruh a už klušem, škoda, že my máme toho druhého koně, mohli jsme nacválat, ale ten byl oklepaný opět, to je děvčátko vlastně. A tak konečně domácí nevyhráli, vyhrála to přespolní. Co to je za podnívka? Takže prosím, aby oddekorovala paní Pilařová, nebo kdo to bude dekorovat tady. Takže nakonec vyhrála. Přespolní úplně dopředu jako první. Od pana Procházky je tady ta dvojice. Druhý skončila další dílenka, to je odkaz domácí, tak přece jenom aspoň druhé místo. To je Martina Sedlákovýho dcerka. A další byl vzor třetí, a Vaneska byla třetí, tak zron, patří taky domácí. Takže uděláme za vedoucí jeskyní kolečko.